Vážení diváci, tak dneska jsem se rozhodl, že vám povím něco o demontáži zadní nápravy, na kterou už se dostalo. Včera jsem tady byl dlouho do večera, jak je vidět, dle neuklizeného recyklu, běžně všechno poklidím, ale včera už prostě na to nebyla energie. Zadní náprava byla na demontáži daleko horší, jak ta přední. Úplně zprvu jsem si to odpojil tamhle od rámu celý diferenciál s tím, že to celý sundám. No, jenže ta náprava je hrozně těžká a došlo mi, že tam vlastně je kardan, že by na to působila velká páka, mohl bych to nějak poškodit, ten kardanový kříž. A tak jsem se rozhodl, že nejdřív vyndám listovou pružinu, která už leží tamhle. Vyndat tu listovou pružinu, dá se dá říct, že teoreticky je jednoduchý. Tady je šroub, no, tady si to šroubne se povolí, to jsem měl na druhé straně. A na diferenciálu, to je tady taková díra nahoře v kabině, jsou čtyři matice, respektive čtyři jako velký, čtyři, který to jistějí. Když se povolí, tak se celý péro dá vyndat. Já jsem to dělal poprvé, takže jsem úplně měl podložený nápravě, že péro mi pružilo, prostě šlo to hrozně blbě. Tady navíc v tomhle tom ty šrouby jsou strašně zarezlý, to jsem hodinu do toho řezal kladivem, než to tak nějak povolilo, než jsem to z toho vyndal. Ale nakonec jsem pružinu vytáhl. Pak by člověk už čekal, že tu nápravu vysune víc dozadu, jenomže tam brání most zadní nápravy. To je tohle. Ten je tam předělaný dvouma matkama, nebo dvouma šroubama, který naštěstí šli povolit. Tady ze spoda jsou. Teď to nechci otáčet, ale je to udělané tak, že tam nenasadíte očko ani golu nic, takže musíte klasickým křížem, klasickým klíčem. Ten jeden klíč se mi povedlo na tom roztáhnout, protože to bylo samozřejmě zase zarezlý. Takže vlastně taky hrozně moc práce, prostě než jsem to z toho schodil. No ale pak už vlastně se povedlo. Pak už se povedlo tu nápravu, tahle věc, že jsem si to přiblížil, vadí. Ta se povedlo takhle krásně vysunout. To už byla vlastně půl práce hotová. Dal jsem se dát do povolování. Zase je to udělané tak, že tam pořádně očko nenasadíte, ani golu, takže hezky klíčem. Jak je vidět, drží mi tam jeden. To je dole. Jeden šroub, který se mi úplně prostě ohnusila hlavička, bohu se uříznou flexou. A pak už tu nápravu konečně sundám. Takže de facto tohle je výsledek nějaký 4-hodinový práce včera prostě, no, říkám, šlo to docela mizerně, ale napravu sundám, čekají rozebrání, že nemám zrenovaný přední prasátka, tak zrenovuju i tyhle ty zadní rovnou, teď se bude muset vyměnit brzdový obložení, protože vepředu evidentně tam nechal původní, tam už ho někdo měnil předtím, aby to auto asi prošlo technickou, protože podle techničáků vlastně to auto udělalo poslední technickou na dvakrát, takže podle mě byly problémy s těma brzdama. Vepředu je evidentně nový prasátko, nový obložení, trubky tady byly na brzdy taky natahaný nový, takže podle mě to auto prošlo předposlední technickou nějakým větším servisem. Dneska už se dařilo líp, jak je vidět, naprava se tu válí na zemi. Stačilo odřezat jeden šroubek a máme hotovo. Tak, dneska už je dost hodin, balím, jedu domů a vybavá to zítra, že se dám, o, tam nám se teče volej, že se dám do demontáže ty zadní nápravy. Na zadní nápravě jsou spáleny ty brzdy, o tom jsem mluvil. Co s diferákem, to ještě nevím, o tom vám povím později a doufám, že už, že to bude snazší na rozebrání oproti té přední nápravě. Takže ahoj příště.